Tak jsem dneska před ministerstvem zemědělství, jak vidíte tady, a je tu protest zemědělců. Co asi z toho dneska si zatím odnáším, tak je to, že lidi jsou teda hodně naštvaný. Řekla bych, že samozřejmě není to jenom kvůli zemědělcům, je to už i celková atmosféra ve společnosti a naštvání. Zajímavý prvek, který k tomu postupně, jak koukám i na těch demonstracích i během doby, který se přidává, je, že lidé nadávají médiím. Lidé nadávají novinářům, kteří jsou tady. Nemůžu si pomoct, ale zrovna jsem měla hrozné deja vu jako za Brexitu v Londýně, když jsem točila a lidé odmítali dávat rozhovor BBC, protože říkali, že jejich slova převrátí. A protože BBC byla samozřejmě proti Brexitu. A vzpomínám si, že tenkrát začala ta velká nedůvěra v Británii ve veřejnoprávní médium a vůbec celkově v média. A postupně to přišlo zvláštním způsobem sem. Tady to začalo během pandemie. A tak, Británie byla už vlastně na to trochu připravená, na ten rozkol mezi médií, společností a tak. A tady musím říct, že mě to asi, mě profesně, mě tohle to vlastně asi nejvíc děsí. Takže jsem zrovna sem šla kolem fotografa z Reflexu, pardon, abych nespletla, který mu hned lidé začali nadávat. Svižně. A předtím i redaktorovi z České televize, i na Prima News, jeden redaktora křičeli, že vlastně by měl vědět, co se děje, že také pochází ze zemědělské rodiny a tak dál. To je pro mě asi vlastně nejzvážnější, nejsmutnější prvek, protože ono to i ukazuje to, že média ztrácí důvěru a zároveň teda ta mainstreamová a veřejnoprávní, nebo ztrácí, bohužel už asi ztratila ve většině případů. A ta důvěra se vlastně nedá se vrátit hned a je to strašně dlouhý proces a obávám se, že ho ani vlastně ze strany médií nikdo nechce začít. Takhle jednoduše to řeknu korektně politicky, abych tak řekla. Viděla jsem tam i některé, ale zástupce, a to je ještě zajímavé, alternativních takzvaně médiích. A na jednoho z nich se dokonce lidé také vrhli. Přitom takzvaně jeho vlastní lidé. A to byl paralelně Jiří Havel, který byl vlastně spoluorganizátorem jedné z těch prvních velkých demonstrací. A tam se na něj, to chudák točil, a oni se na něj vrhli taky někteří lidé. A ti mu naopak vyčítali zase, že je až moc hodný, že až jako málo stojí na jejich straně. Což je jako úplný bizár, takže my se dostáváme do zvláštní situace, kde dokonce lidé začínají být na média, která jsou na jejich straně, naštvaná, že jsou málo na jejich straně. Já si vzpomínám, že mě taky jednou někdo by to jakoby vynadal, že jsem málo na jejich straně. A na média vlastně veřejnoprávní zase, že nejsou vůbec, která by měla být. Takže uf, je to zvláštní situace. Já budu pozorovat dál, samozřejmě moje pozorování taky založené na tom, že žiju v Británii a tady jsem vždycky jakoby na chvíli, ale snažím se to nějak nasát do sebe jako houba, takže já jdu ještě nasávat. Jinak, co se týče, tak asi uvidíte, pan ministr tady vylezl na chvíli, mluvil, nikdo ho neslyšel, mluvil jenom do médií, pak tedy poté, co lidé odmítli, co on teda odešel, vrátil se, lidé na ní křičeli, teda hodně byli naštvaní. Když potom znova se vrátil, že řekli lidé, no vy jste si řekli jenom tady PR-ko do médií, tak se nakonec vrátil tedy, ale až po tlaku veřejnosti, která odmítla odejít, tak se vrátil, že tedy bude mluvit s lidmi, tak tedy s nějakými lidmi nakonec tedy mluvil. Co mě ale třeba zarazilo, točila to média, různá všechna, mainstreamová, takzvaní alternativní lidé, co si prostě jenom šli, vzali mobil do ruky. Co na tom bylo zajímavé, ale bylo, co mě třeba zarazilo, co jsem si třeba v Británii všimla, že je lepší příprava ministrů, ale tak, co chci, že jo, tady, tak je, že vy jste ministr, víte dopředu, že budete mít tady nějaký stávkující dav a vy si ani nepřipravíte, vy si nepřipravíte mikrofon nebo nějaký megafon, abyste k ním promluvili, k tomu davu. Pan ministr nebyl vůbec slyšet, ho slyšeli a ještě navíc on je zřejmě introvert, mluví velmi potichu, takže ho slyšeli lidi maximálně tak na jeden metr, maximálně. Vůbec jste neslyšeli, co s těma lidma, co jim říká, vůbec nic. Prostě on tu není pro lidi, jeho komunikační tým totálně selhal. V Británii, když jdou lidi nadávat ministrům, tak ty ministři si aspoň připraví ten mikrofon. Jako úplně, tady vlastně kousíček jsme od takového toho plátku, co je pro free culture, kde si můžete dělat ty grafity a tak. A to je pro volný umělce. Každý umělec, který by tam šel dělat basky, by si vzal tu pitomou s prominutím repro bedničku,
nějaký jednoduchý mikrofon by do toho zapíchl. A prostě byste slyšeli aspoň, já nevím, na 10 metrů, co říká. A pan ministr a jeho komunikační tým jsou tak neschopní a naprosto zoufalí, že tohle nebyli schopní udělat. Takže pan ministr šel mluvit s lidma a ti lidé, i když nakonec k ním mluvil, tak ho prostě neslyšeli. A to považuji za naprosto tragický. Takže já nevím, jako, takže asi tohle to jsou takové moje dojmy, jinak zbytek jsem prostě točila, přišla jsem, zapla jsem kameru, točila. A teďko se jdu přesunout k úřadu vlády, teda, nebo na vlastně Malostranské náměstí, no, jsem se ještě podívat, kde to je. Tak jo, hezký den vám přeju tady, takhle ještě rychle, takhle, jak to tady vypadá. Mimochodem, zemědělci jsou opravdu velmi slušní, ani Prahu nezatarasili. Kdybyste nevěděli, že tady něco takového je, tak byste si toho možná ani nevšimli. A to je asi všechno. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeji, Janina z Londýna, teda teďko tady z Prahy.